nakupovat a jak platit online, aby to bylo nejen účelné a ksi pohodlné, ale taky bezpečné. O tom dnes s Ondřejem Hatlapatkou. Ondro, dobrý den, vítejte. Dobrý den, dobrý den. To je téma. Tak co říct úvodem, tak bát se nebo se nebát těch plateb přes internet? Za sebe budu mluvit osobně. Nebát se. Máme jedno z nejlepších internetových bankovnictví vůbec, řekl bych, ve střední Evropě. To mnoho lidí neví. Bezpečnost. Bezpečnost, vůbec nějaké regulace, které tady máme, to, jak na to banky pohlíží, jaké máme platební brány, jaké nástroje vůbec dneska můžeme k té platbě používat. To znamená, za mě dneska jsme opravdu zemí, která je extrémně pokroková. Když si procestujete zbytek Evropy nebo i pojedete někam dál za Evropu, tak zjistíte, že jsou prostě podle mého ještě 100 let za opicema vůči nám, jako co se týká vůbec platebních mechanismů. Prostě my jsme v tomhle obrovsky pokrokoví. A když to tedy takhle říkáte, tak znamená to, že bát se třeba nákupů přes internet z jiných zemí než je Česko? Tak, tam už hrozí jako hodně úskalí. Ono obecně, hrozí to i u nás. Já bych to možná rozdělil do několika parametrů. Dneska máte několik možností, jak můžete platit na internetu. První možností je, že si vyberete dobírku. To je mimochodem věc, kterou ještě stále využívá většina Čechů, kdy vlastně si myslí, že si koupí něco do ruky, takhle si to vezmou, až to budou držet, tak to zaplatí. To je fajn, ale většinou vám doveze dovážková služba balík, který je oblepený izolepou, budete to rozbalovat půl dne. Nikdo neví, co vevnitř je. Vy jste to zaplatili tomu dodavateli, který prostě ve chvíli, kdy prostě má platbu, odjede. Vy máte balík v ruce, rozbalíte ho a tam je cihla místo telefonu. V tuhle tu chvíli se stává nejvíc podvodu. Právě dobírkovým systémem jsou jako nejvíc šizení dneska klienti, protože právě vy zaplatíte někomu za to, že vám dá balík, vy nevíte, co je v něm a rozbalíte si ho a tam není vůbec nic. Protože když to platíte dopředu, třeba platební kartou nebo bankovním převodem, tak proč by někdo na vás ten podvod dělal, že vůbec vám něco odešle? To už vám ani nic nepřijde v tu chvíli. Takže na tohle pozor. Další věc. Dneska, na to, jak jsme malinká zemička, máme neskutečné množství e-shopů. My máme prostě desítky tisíc e-shopů v porovnání třeba s Polskem. Máme skoro až 4x toho, co je vůbec tam na jejich území. A jenom řádově 100 z nich má nějaký rating. Jsou to ty velké známé e-shopy, ze kterých můžeme nakupovat, kde prostě oni sami garantují nějaké pravidla, nějaké vratky těch peněz a tak dále. Ale pak je tady hromada takových těch malých, já tomu říkám mama, tata, SRO, kdy se rozhodnou už dneska, že budou podnikat, založí si e-shop a prostě do měsíce tady nejsou. Vy nemáte kde reklamovat, nemáte kde prostě uplatňovat tady tyhle ty věci, vratky. Navíc třeba internetové stránky jim programoval nějaký klučina na brigádu ze střední školy, že to měl jako projekt. Platební brána je implementována přímo jakoby do toho systému té stránky a ne, že vás hodí na externí stránku platební brány. Podle toho už třeba taky poznáte, jak bezpečné to bude. Pokud se objevuje platební brána přímo v tom rozhraní webové stránky, nedoporučuji takto platit. Pokud jak se to objeví poznám, bokem, že mě to přehodí vyhodí, na se, vyhodí se druhé okno. Nebo se ano, úplně ta stránka vyruší, objeví se nová, která právě bude mít to logo a emblem tady této platební brány. Pak poznáte, že jste v tom zabezpečeném sektoru a že je to v pořádku. Takže platby na internetu určitě, já jsem třeba pro platit klidně i kartou dopředu, já už se toho dneska vůbec nebojím. Naopak je to dodání potom daleko rychlejší, je to příjemnější. Ale pak je o tom zvolit, jakým typem karty to třeba budeme platit. No teda... Tolik toho je. Takže když to zhrneme, tak jaký typ platby byste zadal nejraději, nebo jak byste ty preference seřadil? Když už si objednávám přes internet, tak z těch možností, které většina nabízí, co zvolit v první řadě? Tak, jako první bych určitě dal takovou tu platbu, odložím a za 14 dnů platím. Aha, pokud to e-shop ještě nabízí, nedostali. Ano. Vím, ale pokud už to mám dávat... Jakkoliv. To je podle toho, jaká platební služba nebo brána to zrovna poskytuje, takže ona je vždycky nějak pojmenovaná, ale vždycky v závorce klienti budou mít napsáno, že vlastně zboží dostanu i hned, ale platím až za 14 dnů nebo s nějakou odloženou platbou. Obecně se tomhle říká odložená platba. V tuhle chvíli platím jednoduchým způsobem. Využívám jakoby dobírkového modulu, ale zaplatím, až si to zboží reálně doma osahám, vyzkouším, řeknu si, že je to správný, ve té správné barvě, velikosti, opravdu mi to přišlo, tak pak to teprve té nebankovní instituci nebo bankovní podle toho, kdo mi to poskytuje, tady tuhle tu službu zaplatím. To znamená, místo mě to zaplatí někdo jiný tomu e-shopu, ten je vypořádaný a je v pořádku, vy nejste nikde dlužníky, ale naopak vy to dlužíte teďka té instituci, která to za vás na těch 14 dnů zaplatila, ale taky můžete říct, hele, mě to nepřišlo. Je to špatně, nebo potřebuju to vyměnit. A oni vám prostě jenom protáhnou to datum splatnosti na to, dokud se to nevyřeší ve váš prospěch. To znamená, tohle je pro mě dneska nejoptimálnější metoda nákupu. Potom platba dopředu kartou, ale ne debetní, ale kreditní, a to si vysvětlím asi za chvilku, jaký rozdíl. No a
potom v neposlední řadě teprve bankovní převody. To úplně moc rád nemám, protože všichni na druhé straně vidí moje číslo účtu, vidí název účtu, vidí moji banku. Teď ještě podle toho, jestli máte specifický číslo účtu, například třeba nějaké zvláštní zajímavé číslo, které se dobře pamatuje, tak je jasné, že jste VIP klientem té banky, protože máte krásné číslo, které jste si sami vybrali a tohle se dává těm lepším klientům. A to úplně dneska nikdo nechce, aby to ten na druhé straně viděl. Napovídáme už příliš tímhle číslem. Říká, ano, přesně tak, přesně tak, už o sobě říká moc věcí. Ano, ještě teda prosím, aspoň základní terminologie, rozdíl mezi kreditní kartou a debetní kartou. Ty karty budou od pohledu vypadat úplně shodně. Budou je mít v peněžence. Plastová věc přesně peněžence. Tak, plastová věc s čísilkem, se jménem. Na některých z nich bude napsané debit, na některých kredit, ale pozor, jsou i edice, na kterých není napsáno vůbec nic. To znamená, moc je od sebe nerozeznáme. Ten rozdíl je markantní. Na debitní kartě budu mít vždycky peníze své vlastní, které jsem si vydělal v práci, které mi tam přišly a ze kterých bych měl mít nastavené takové ty inkasa, trvalé příkazy a podobné věci. To k tomu mám internetové bankovnictví. Kreditní karta je kus plastu, na kterým je banka nabila balík peněz, na kterým jsme se spolu domluvili. Ten balík peněz by neměl být velký. Pozor, kreditní karty jsou jedním z největších úskalí vůbec v České republice, protože lidé dostávají velmi často do dluhu. A tyto kreditní karty já používám vlastně tak, že s nimi chodím, platím standardně tak jako s tou debitní kartou, ale já platím vlastně penězi banky a ne svými vlastními. Takže když mi je někdo ukradne nebo mi ty peníze někdo zpronevěří, tak vlastně si to řeší banka. To je její problém, jsou to její peníze a vlastně na to má ty vklady pojištěný a tady ty věci. Jo, já jenom musím to nahlásit, ale nikdo mě nevybral můj účet, ze kterého vlastně platím svoji domácnost. A to je pro mě třeba dneska jako obrovská bezpečnost. Na druhou stranu si ty peníze půjčuju, tak se tomu ještě budeme věnovat. Ano, tam je to úskalí právě, které si řekneme. Nakolik třeba na Vánoce i našetřit. Ondro, moc krát děkuji za tenhle úvod a nabízím vás také našim divákům prostřednictvím chatu. Myslím, že jsme otevřeli velké platební téma. Je to hrozně moc. Ještě si budeme povídat. Dobře.